Dobrý den. Já vás tady vítám na našem shromáždění před ambasádou z Ukrajiny. Dovolte mi, abych vás tady uvítal jménem svolavatelů, pořadatelů této akce, kterými jsou společnost, nově založená společnost přátel Luganské lidové republiky a Doněcké lidové republiky a organizace Levá perspektiva. My se tady dneska scházíme proto, aby jsme se na tomto shromáždění připomněli zaprvé vlastně oběti jednoho konkrétního hrůzného činu, ke kterému došlo zhruba před dvěma a půl lety v Oděse, kdy 2. května 2014 bylo v tamním domě odborů zavražděno minimálně 40 lidí, možná i víc, protože ty vlastně počty těch lidí a jejich konkrétní jména oficiálně nikdy nebyla zveřejněna. Což je vlastně jeden z takových symbolických zločinů a různých činů, ke kterým v posledních letech na Ukrajině dochází. Ale jsme tady také proto, aby jsme vzpomněli obětí a utrpení lidí celé Ukrajině a zejména Ukrajině východní na Donbase. Na Donbase v uplynulých letech zahynulo v otevřených válečných konfliktech několik tisíc lidí, minimální odhady počítají z 9 000 mrtvých. Ty větší neoficiální odhady mluví o 20-30 000 mrtvých. No, ale bohužel jakoby toto není pořád minulost, protože ačkoliv ta frekvence těch válečných operací a zabíjení polevila, tak na neštěstí neskončila. Dochází k tomu zabíjení po frontové linii a i na jiných místech dále. A my jsme tady proto, aby jsme si připomněli utrpení a oběti lidí z lidových republik na Donbase, kteří vlastně jsou zabíjeni a vražděni proto, že nesouhlasili a aktivně se postavili fašistickému převratu, ke kterému v Kyjevě před více než vlastně před třemi lety, když to tak řeknu, došlo. Já bych teď v tuto chvíli chtěl předat slovo předsedovi nově zakládané společnosti Přátel lidových republik, soudruhu Jaromíru Vaškovi, který byl už dvakrát poměrně dlouhou dobu na Donbase, strávil tam řadu dní, nejen cestováním po různých místech, ale také a především intenzivním kontaktem s místními lidmi, a on by nám teďka řekl víc o té situaci, jak tam vlastně ta situace vypadá, a myslím si, že to bude velmi cenné svědectví i vzhledem k tomu, co se píše, co se vysílá v našich médiích. Takže já bych ti teďka dal, Jaromíre, slovo. Tak dobrý den, vážení přátelé, nebo spíš dobrý večer. Nikola tady už uvedl takové to hlavní, proč jsme se tady sešli. A já mám tady za úkol a rád bych vás tady seznámil s tou konkrétní situací v tamních republikách. Ale ještě předtím, než vás seznámím s touto situací, tak jsem chtěl něco říci o těch obětech, i když o tom už Nikola také mluvil. Ta válka tedy... V podstatě občanská válka začala v roce 2014, krátce po fašistickém převratu na Ukrajině, kdy se k moci teda chopili nejreakčnější síly, v podstatě potomci, pohrobci banderovců z druhé světové války. Banderu a Šucheviče také tam velice uctívají, že jo, stavějí jim pomníky. Pro nás jsou to váleční zločinci. A víte sami dobře, že například s banderovci jsme měli neblahé zkušenosti i u nás v Československu po druhé světové válce v letech 1945 a 1947. Na Ukrajině konkrétně banderovci řádili až do roku 1954. Takže takový lidé se dostali na Ukrajině k moci a posléze začala opatření, která se nelíbila zejména ruskojazyčnému obyvatelstvu na východě Ukrajiny, to znamená v oblasti Donbasu, v oblasti tehdejších tedy Luhanské a Doněcké oblasti Ukrajiny. Mimo jiné jedním z opatření bylo
přestat používat ruštinu jako oficiální státní jazyk a dále prostě ji potlačovat. Jako reakce na to došlo teda ke zbouření části obyvatelstva, toho ruskojazyčného obyvatelstva na Donbase v těch lidových republikách a chtěli si tedy vymínit, že teda ruština tam používaná bude, že teda ruština státním jazykem bude a že teda dostanou teda jaksi v Kyjevě rozum. Rozum dostali v uvozovkách takový, že poslali prostě proti těm lidem vlastní armádu. Tím začala občanská válka, která teda skutečně teď trvá už teda téměř 3 roky. A tam tedy došlo, jak už Nikola řekl, celkem skoro už k 10 000 mrtvých. Z toho přes 100 tedy malých dětí bylo ubito. A samozřejmě tisíce raněných. Došlo tedy k tomu, že Ukrajina použila takzvanou ATO, antiteroristickou operaci proti východu republiky ve snaze ji spacifikovat a prostě přimět ji k ústupu a ke kapitulaci. To se ovšem nestalo za celé ty skoro 3 roky. Jak vidíme, naopak teda byly založeny Doněcká lidová republika a Luhanská lidová republika v části teda Luhanské a Doněcké oblasti Ukrajiny. Jejichž vlajky tady zde vidíme a vidíme zde i vlajku Novoruska, která, což je jakási federace zaštiťující teda obě ty lidové republiky. Takže tam mají vlastně zároveň takové federativní uspořádání. Potom tedy se začaly konsolidovat ty státy a začaly teda budovat si své státní orgány, mají svou vládu, svého představitele, kterému říkají teda hlava státu, je to něco jako prezident, mají svůj parlament a probíhá tam běžný život. To ovšem ve vnitrozemí. Na té linii styku teda z těchto armád Doněcké republiky a Luhanské republiky s Ukrajinou, tam tedy zuří boje prakticky také nepřetržitě celé už ty 3 roky. Přestože mezi tím bylo vyhlášeno několikrát příměří, tak je neustále tady ze strany Ukrajiny porušováno. Nebudu to teď podrobně rozebírat, ale skutečně teda teď ty poslední zprávy včera předevčírem, určitě dneska, až se vrátím domů a přečtu si, tak zase mnoho mrtvých, zase mnoho raněných a pořád se tam střílí a pořád. A to přesto, že byly hlášeny tzv. Minské dohody, které měly znamenat příměří a potom v klidu teda ten konflikt teda nějakým způsobem vyřešit. To se teda nestalo díky teda postoji ukrajinské strany, ukrajinské armády, která prostě neustále tedy útočí vlastně a střílí teda po, nejenom po vojácích, ale i po pokojných obyvatelích, po školách, po zdravotnických zařízeních, po dětech, po školkách. Takže se jedná fakticky o válečné zločiny podle ženevských konvencí z roku 1954. Poté se tam, jak jsem říkal, ta situace ve vnitrozemí trochu konsolidovala, vznikly různé politické strany, společenské organizace a život běží teda normálním způsobem. A ještě jsem se chtěl vrátit k těm minským dohodám, tam tedy teďka ta poslední zpráva byla, že ho se konalo asi před týdnem, před 10 dny, poslední to zasedání té kontaktní skupiny Francie, Německo, Rusko, Ukrajina. Byli tam zástupci všech 4 zemí, byl tam prezident Putin, prezident Porošenko a byli tam i zástupci Merkelová a Holland. Dohodli zase něco, dohodli zase další příměří, už asi 6., 7., nebo 8. Dohodli zase, že se přestane střílet a že zase se v klidu bude řešit. Ale ještě týden opět ze strany ukrajinské armády byla střelba a zase mrtví a zase ranění. Takže ta situace je velice neutěšená a nikdo vlastně neví, kdy to všechno tedy skončí. My jsme teda sem přišli, jak už říkal Nikola, s tím, že chceme podpořit tyhle ty lidové republiky na Donbasu, Doněckou lidovou republiku a Luhanskou lidovou republiku v jejich odporu proti teda těm zvěrstům, doslova zvěrstům ukrajinské armády. Kdy vlastně byla nasazena ukrajinská armáda proti vlastnímu lidu? Protože tam žijí i Ukrajinci, i Rusové, i Ukrajinci, ale na západní Ukrajině také žijí i Rusové, i Ukrajinci. Až do roku 2014 žili v poklidu, v míru, ve svornosti. A teď najednou začal takovýto konflikt. Chtěl jsem se zmínit i o tom, že
jsem tedy se rozhodl, jelikož naše sdělovací prostředky velice lživě informují o té situaci, zejména Česká televize, ale i další sdělovací prostředky, tak jsem se rozhodl teda tam osobně se podívat a zjistit, jak to tam teda vypadá. Sjezdil jsem celou zemi, obě země křížem krážem, byl jsem ve mnoha městech, ve mnoha obcích, byl jsem v mnoha institucích státních i v různých společenských organizacích, setkal jsem se s mnoha lidmi, staršími, mladými, pracujícími, nezaměstnanými, s vojáky, s obyčejnými lidmi v různých profesí, prodavači a dělníky a samozřejmě teda také s mládeží a s dětmi ve školách. Můžu říci, že to, jak dopadlo referendum o vyhlášení těch republik, asi 90% bylo pro teda vznik těch republik, tak i já mám takový pocit, protože jsem asi z 90% těch lidí, se kterými jsem mluvil, skutečně velice, velice je za existenci těchto lidových republik. Potom jsme se rozhodli tedy založit, byl jsem tam už dvakrát na jaře a teďko v létě, vždycky asi měsíc jsem tam pobýval a po svém prvním návštěvě jsme se rozhodli založit teda tu naši společnost, jak už tady bylo řečeno. Teď včera byla teda definitivně dokončeny všechny přípravy na registraci a bude to podáno teda k soudu, takže doufejme, že do měsíce teda bude definitivně naše společnost registrována a budeme moci rozvinout plně všechny své aktivity. Jedna z těch aktivit také byla, že kromě této demonstrace byla taky, že jsme se rozhodli podpořit vydávání básní tamních lidí, přesně řečeno dětí. Tam ta válka se dotýká samozřejmě všeho obyvatelstva, ale také velice těžce se dotýká tedy dětí, zvláště teda na té linii takzvaného příměří, kde teda příměří není, ale střílí se, je tam válka. Takže mnohé děti píšou básně teda o té válce. Podařilo se mi teda zachytit básně jedné slečny, tak říkajíc, desetileté Bohdany Něščere-Salčevská ze města Alčev v Luhanské lidové republice. Shromáždil jsem teda tyto básně, předal jsem je tady vydavatelství Kmen a oni se rozhodli ve slovanském almanachu, který každoročně vydávají, tyto básně zveřejnit. Takže předevčírem se konala v Porhanice taková slavnost malá, kde teda byla pokřtěná tenhle slovanský almanach 2016 pod názvem Hej Slované a mimo jiné 26 autorů tam celkem byla, mimo jiné teda jako nejmladší autorka Bohdana Něščere. Její básně teda jsou tam skutečně zveřejněny asi 4 nebo 5 básní. Takže tím se snažíme i spopularizovat tohleto tady v České republice. Bylo to teda poprvé, co byly ty její básně vydány v češtině. Doufíme, že ne tedy naposled. Krom toho teda byly otištěny i na dalších webech, například Levé perspektivy, budou otištěny v Halo novinách a doufejme, že se dostaneme i na další weby, případně potom vydání knižně. Ta Bohdana je členkou brigády Prýzrak, jedna z nejznámějších teda brigád vlastenců, jejíž neméně slavný teda velitel Alexej Mozgovoj byl bohužel teda v roce 2015 v květnu zavražděn. Takže takových hrdinů tam je ovšem víc. Teďko ze skutečně nedávné doby před 2-3 týdny rovněž byl zavražděn ukrajinskými diverzanty Arsen Pavlov s přezdívkou Motorhla, další teda významný člověk. A máme tady ještě spoustu dalších významných vojevůdců, kteří byli takovýmhle způsobem zlikvidováni teda tou ukrajinskou stranou. Takže to jsem chtěl teda i tohleto připomenout a ty naše akce teda budeme dále rozvíjet a nějakým způsobem prezentovat. Bude založena i naše webová stránka, takže tam potom budete mít možnost nějakým způsobem se s těmi našimi akcemi seznamovat. Také v Halo novinách vychází moje reportáže, už tam vyšly 3 z jarní mé cesty, 3 z letní cesty, je to i na webu Halo novinách, takže tam je možno ty moje články si přečíst a ještě by měly být postupně další dvě teda reportáže z té letní cesty. Já bych teda chtěl na závěr tedy skutečně povzbudit tyhle ty lidové republiky, nebo všichni teda jste přišli je povzbudit, za to vám teda velmi děkuji z různých organizací, z různých společenských vrstev, starší, středního věku i mladí, jsem velmi rád, že je tu i teda hodně mladých, a podpořit teda tenhle ten jejich boj proti fašismu ukrajinskému a za to, že teda budou bojovat až tedy do konečného vítězství. Také velice doufám, že budou ti zločinci, včetně nejvyšších představitelů Ukrajiny, potrestáni, postaveni před Mezinárodní soud v Hágu. Už teda je podáno
na ně podání, na všechny ty činitele, kteří se prostě dopouštějí těch válečných zločinů. Na závěr bych chtěl teda přečíst jednu báseň teda od Bohdana. Tak ta báseň se jmenuje Oda na Donbas. Hoří Donbas, pláče Donbas, planou naše stepy. Vzliká matka, slzí žena a hynou naše děti. Nacisté jdou, táhne horda, smetající všechno živé. Matko země, odpusť nám, proč pak tohle páchají? Nepřátelé Donbas nezlomil. Nepřátelé Donbas nezlomí, národ na kolena nepadne. A bude mír, a bude matka, a budou tady běhat děti. Tolik teda Bohdana Něščelet, Salčevská, Luhanská lidová republika. Takže já moc děkuju Jaromírovi za to, že nás seznámil se situací přímo na místě, tak jak ji mohl poznat během svých dvou cest na Donbas. Já bych teďka dál, rád bych uvedl, že naši akci podporují také další organizace, jmenovitě Marxistická alternativa, Svaz malých komunistů Československa a Krajský výbor komunistické strany Čech a Moravy v Praze. A já bych tedy si dovolil teďka v tuto chvíli předat slovo zástupci Marxistické alternativy, aby nás seznámil se svým projevem. Přátelé, stojíme zde dnes před ambasádou státu, který nepokrytě vzývá duchy hrů z dávno minulých. Fašismus nezemřel v berlínském bunkru. Nýbrž ničí lidské životy. Situace na Ukrajině je tristní. Zdá se, že na jedné straně máme kyjevskou oligarchii, která se neštítí podporovat otevřené neonacisty a fašisty. Na straně druhé pak stojí velkoruští nacionalisté a šovinisté. Jedna strana podporovaná Evropskou unii a Spojenými státy americkými a druhá státa podporovaná Ruskem. Je toto skutečná volba pro pokrokové lidi? Nikoliv. Lidové republiky v oblasti Donbasu jsou výsledkem nezomného odporu a odhodlání ukrajinských a ruských pracujících. Tyto republiky přinesly nevídané možnosti pro tamní pracující. Několik továren přešlo pod přímou správu pracujících. Obrana republik odvisela pouze na odhodlání jejich obyvatel, žen a mužů se zbraní v ruce, kteří se nebáli postavit se fašistickým hordám. Perzekuce proti hnutí pracujících zde neměly místo. To vše se ovšem začalo postupem času měnit. Komplexní situace ve východní oblasti Ukrajiny tomu dala, že se situace ve republikách začala stávat stále více reakční. Pokrokové prvky tam teď začínají rapidně mizet. Místní elity, které řídí Kreml, se již pevně zakořenují. V administrativě i v lidových republikách se začalo šlapat po lidských právech a sahlo se i k perzekucím hnutí pracujících. Lid, který si uvědomil vlastní sílu, byl pro kremelskou i kyjevskou třídu kapitalistů přílišnou hrozbou. Bylo tedy pro kapitalisty nezbytně nutné zardou si tento počátek revolučního dění v zárodku. Nemůžeme tedy podporovat vládu ani na jedné straně. Musíme podporovat obyčejné lidi, pracující, ženy a muže a děti na Donbase a na Ukrajině. Zdá se, že jsou na té či oné straně hranic či frontových linií. Zájmy mají společné. Svrhnout systém, který je ženy na jatka po 10 000 pro mrzké zisky pár kapitalistů. Na tento den výročí Velkeříjnové socialistické revoluce. Měli bychom si vzít příklad z této události. Tehdy si ruští pracující nevybírali mezi podpořením německé, anglické či ruské třídy kapitalistů. Rozhodli se vzít moc nad svými životy do vlastních rukou. Dokud bude kapitalismu, nebude míru. Válku válce, ať žije mezinárodní solidarita. Děkuju. Měl bych ještě taky podat zdravici od Národní domobrany. Ne. Nemůže. Tak já bych teď poprosil zástupkyni pražského výboru, pražské rady
Komunistické strany Čech a Moravy paní poslankyni Martu Semelovou. Dobrý večer, vážení přátelé. Já bych vás chtěla také pozdravit jménem Krajského výboru Komunistické strany Čech a Moravy, který podporuje tuto akci a podporuje všechny aktivity, které směřují k boji proti fašismu, ať je to kdekoliv, a které také objasňují situaci objektivně, tak jak se děje v různých zemích, konkrétně tedy na Ukrajině. Protože jsme svědky toho, že média naprosto zkreslují, falšují to, co se děje, zkreslují historickou pravdu a zamlčují to, jaké byly příčiny, jaké jsou, jaký je průběh a jaký je dopad. Myslím si, že nejenom média, ale bohužel i mnozí představitelé české vlády a také politici přispívají k této historické falzifikaci dějin tím, že jezdí na stáže do Spojených států amerických, tam, kde odkud vojáci pošlapávají práva, lidská práva v různých zemích a rozdmíchávají napětí směřující ke světovému konfliktu. Tím, že jezdí na sněmy Sudetolandsmannschaftu, který je jedním z příčin toho, co se tady dělo v roce 1939, kdy tady byl fašismus, hitlerovský fašismus, a všichni víme, jaké to měly dopady. Samozřejmě se to týká i těch politiků, kteří jezdili nehorázným způsobem podporovat ukrajinský Majdan. Vraždění civilistů, vraždění těch, kteří se chtěli fašismu postavit. A kteří zřejmě by nejradši chtěli udělat pražský Majdan tady v České republice. Proti tomu všemu my protestujeme a já moc děkuji za to, že je tady tato aktivita, která směřuje k tomu, abychom spojili síly a postavili se za obranu světového míru. Děkuju. Děkuju. Tak, jak jsem už avizoval v úvodu, toto naše shromáždění je určitě věnováno především lidem a podpoře lidí na Donbase, kteří bojují, kteří se brání té agresi ze strany Kyjeva, protože nepochybně je to kyjevský režim, kyjevská junta, která vyslala svoje vojáky proti lidem v civilních oblastech, která je bombarduje, která je prostě ostřeluje a způsobila smrt tisíců lidí. My jsme ale také na začátku řekli, že tato událost nebo toto shromáždění se věnuje jedné události. Já nechci říct prostě, jestli to je tak správné nebo není. Je to do určité míry prostě ale fakt, že se ta oděská událost z roku 2014 stala takovým symbolem těch hrůz, reprezentantem toho vlastně, co jako neštěstí Majdan přinesl lidu Ukrajiny. A proto teďka závěrem našeho shromáždění bychom si chtěli tuto událost zvlášť připomenout. Já bych teďka poprosil tady Miladu, aby nám přečetla báseň, která se bude týkat vlastně této události. Je to z balad Marka Řezánky, Balady o době na hlavu. Ale než jsem si začala pročítat tyto básně, tak jsem si vzpomněla na anglického básníka konce nebo druhé poloviny 16. století Marlowe. Řekl, dokud bude jedin privilegovan na této zemi, násilí bude jeho věrným psem. Takže tím se můžeme zamyslet nad pravdivostí jeho slov. Balada o cestě k demokracii. Samsonenko zastřelená. Fond majetku skrývá běsy. Buzina a další jména. Vláda jenom rucem nesi. Koho střelí, nepověsí. Dorošenko z okna padá. Politolog příliš bádá. Zavražděn je bez noblesy. Všude zrada, krev, strach, všude strach a krev a zrada. Přišlo peklo do Oděsy. Kalašnikov nezasténá. Azov má své skvělé dresy. Zháknu krajci, to je změna. Zvykáme si na Morisy, když jen hnědá má své plesy. Lidé hoří, lidskost strádá, Unie má kamaráda. Režim, který mě však děsí. Proč si na prsou hřát hada? Přišlo peklo do Oděsy. Prý je země připravená, loď však pluje na útesy. Z demokracie je fena, znásilní za závěsy.
Zločinu je zkrátka směsí fašismu, jenž krutost zadá tahle ukrajinská vláda. Nešetří, dál kupí stresy, za stínem se stín jen vkrádá, přišlo peklo do Oděsy. Strádá člověk, jenž má hlad, a teror zatím nevychládá. Rozum zůstal zakryt kdesi. Odporný čin trest si žádá. Přišlo peklo do Oděsy. Děkuji i Miladě za krásnou vášeň Marka Řezanky, kterou nám tady přečetla. Nyní mi dovolte, abych v duchu tradice, už určité tradice vzpomínkových shromáždění na masakr v Oděse přečetl jména 42 známých obětí z domu odboru. Takže byly to oběti od 21 do 70 let. Alexej Simonovič Balaban, Andrej Genadjevič Beřinský, Kristýna Alexandrova Bejanická, Andrej Vasiljevič Birukov, Vladimír Anatolijevič Brigar, Viktor Dalchanovič Bulach, Kristýna Gibaljuková, Andrej Nikolajevič Gnatěnko, Evgenij Nikolajevič Gnatěnko, Igor Vladimirovič Ivanov, Irina Vladimirovna Jakovenková, Aleksandr Jurjevič Julkov, Nikolaj Anatolijevič Javorský, Anatolij Andrejevič Kalin, Alexej Kolpakov, Aleksandr Vladislavov Kononov, Sergej Nikolajevič Kostuchin, Nikolaj Sergejevič Kovriga, Rusjan Olegovič Kuš, Genadij Aleksandrovič Kušnariov, Nina Ivanovna Lomakinová, Igor Lukas, Vyacheslav Vladimirovič Markin, Ivan Milev, Sergej Sergejevič Mišin, Evgenij Vasiljevič Mitčin, Vadim Vitalijevič Negaturov, Maxim Alexejevič Nikitěnko, Dmitrij Igorevič Nikitiuk, Vladimír Michalovič Novický, Igor Evgenijevič Ostrožňuk, Vadim Vadimovič Papura, Genadij Igorevič Petrov, Světlana Valerijevna Pikalová, Viktor Pavlovič Polevoj, Ala Anatolijevna Poliuchová, Aleksandr Kuzmič Sadovničí, Michail Ivanovič Ščerbín, Viktor Vasiljevič Stěpanov, Anna Anatolijevna Varenikinová, Igor Leonidovič Zajac a Kristýna Alexejová. Nyní vás prosím, aby jsme za tyto oběti drželi minutu ticha. V svém závěru shromáždění bych vám chtěl poděkovat za vaši účast, za solidaritu s lidmi na Donbase, za solidaritu s obětmi krajní pravice a řádění fašismu na Ukrajině. A pro ty, kteří by chtěli, je tady připraveno několik svíček. Můžeme položit tyto svíčky, zapálit tyto svíčka, položit je. Bylo nám to dovoleno tamhle ke zdi vlastně ukrajinské ambasády jako memento toho, co se v tomto státě děje. Děkuji vám za vaši účast. A já bych vám chtěl za Národní domobranu poděkovat za tu vaši akci. A chtěl bych vás ještě taky upozornit o tom, že Nela Lísková z vedení Národní domobrany je honorární konzulkou Doněcké lidové republiky. Tento konzulát byl otevřen v Ostravě před 14 dny. A proto jsme sem přišli, aby jsme viděli, kdo tady organizuje tuto akci. My s ní souhlasíme. Ale ještě vám musíme říct, že to, co jste nám tady řekli, je vidět, že máte 100% důkazy o tom, co se tam stalo. A náš trestní zákon nám, občanům, dává povinnost, jestliže se někdo hodnověrným způsobem
dozví o tom, co se tam dělo, což je vlastně genocída, fašismus, válečná krutost, perzekuce obyvatelstva, plenění v oblasti bojů, dodávání zbraní a munice do třetích zemí pro účely útočné války a terorismu, zločiny proti lidskosti a důstojnosti člověka a další zločiny proti míru, tak jste podle zákona číslo 40 trestního zákona povinni toto nahlásit okamžitě na policejní stanici nebo státním zastupitelství. Pokud to neučiníte, stáváte se spolupachateli toho organizovaného zločinu, který teďka u nás v republice probíhá. Protože nám tady vládne po diktatuře politických stran teďka fašistická totalita, na což jsme podali právníci radící občanům trestní oznámení. A vidím, že vy byste se k tomu měli připojit. Protože když nepodáte trestní oznámení, stáváte se spolupachateli. A trestní zákon říká, že tento spolupachatel bude posuzován jako ten organizovaný zločin a bude souzen tou samou trestní sazbou. Takže jestli jste tady založili nějakou skupinu, která hodnovědně se dozvěděla, co se tam děje, a slyšel jsem, že tady váš předseda doopravdy tam byl a může potvrdit, že se to tam děje, podejte trestní oznámení nebo se připojte k našemu trestnímu oznámení. Už je tam od 23. února 2015. Přímo na zprávě kriminální policie a vyšetřování to mají. Jak jsou daleko z vyšetřování? No, tak to vám můžu taky říct. Komunikace byla taková, že zpráva kriminální policie a vyšetřování nám oznámila, že tento čin a trestný čin se nestal. Že nemám právo stížnosti, odvolání ani ničeho jiného, pokud bych nepřišel s novým důkazem. Takže jak se sešel rok s rokem, tak oni si normálně, já bych vám to řekl po žižkovsky, nasrali do vlastního hnízda. Vytvářeli jeden důkaz za druhým. A dopadlo to tak, že nejvyšší státní zástupce mi 16.2.2016 napsal, že naše trestní oznámení vrací naspět kriminální policii a vyšetřování, aby pokračovala ve vyšetřování. A dal jim to prostřednictvím městského státního zástupce. Protože došli k tomu názoru, že tyto zločiny a tento organizovaný zločin prostě funguje a je protilidový a je protiústavní. A proto se lidé scházíme 17.11. na Letné, kde budeme vystupovat proti tomu, co se tady děje, a založili jsme si místo občanského sdružení právníci radící občanům politické hnutí, které půjde do voleb jako hnutí ANO, jenže my budeme hnutí pro Czechsit České republiky. Takže teď víte, co máte podle zákona dělat. Jestli nechcete být spolupachateli těch zločinců, kteří tady zavedli fašismu a podporují genocidu, tak jdete a hned okamžitě je nahlašte. Jinak se stáváte krokrosti do toho. A tady jsem viděl paní Semelovou skáče. Ale jak se tady hoď vlastně